vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Tak tohle je slavná Kosmova kronika. Sám si v ní občas rád oživím vzpomínky. Jsme na přelomu 11. a 12. století. Centry vzdělanosti jsou kláštery. Tohle je nejslavnější český kronikář, Kosmas. Je, promiňte, hned to spravím. To je ta země zaslíbená. Vidím město veliké. Kosmas vycházel jednak z legend a jednak z vlastního pozorování politické scény. Kosmas zemřel roku 1125. Z jeho kroniky vycházeli pak všichni významní čeští historici. Stala se základním kamenem české historie a také starých pověstí českých. Škoda, že Kosmas nemůže aspoň na chvilku pohledět na pokračování tohoto slavného příběhu, který sám začal psát. No, asi jste taky zvědavi, jak to bude pokračovat. Ale musíme pěkně po pořadě.